Čau. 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 Dík, co? Jo, dobrý gamer. Že gamer a mě to nedošlo, že Maravone, hráš CSko? Co to je? To je Marvel, Jo, jo. kde máš ten rank takého toho orla, či jak se to volá. Jo, tak víš, to znám. Začni natáčet CSko na... Hej, no. Ale tam lepá Ne. peška. To zní jak Ty budu pampeliška. donatovat skinama. Máš skiny? Tak daj, kámo. Ti vygamblím Dragon Lore. Určitě. Mně stačí Jo. karambit lore, vole, já nepotřebuji No však to je Dragon úplně v Lore. pohode, prosím tě, já jsem z toho free coinov, tých 50 centov som si zrobil Asimo. To, že som ho prehral za 2 týždne na to už je iné, ale bol tam Asimo. Hele, všichni se na chvilinku utište, prosím, a řeknete mi, jestli mi šumí mikrofon. No šumí, no. Ne, nešumí gamer, je to Šumí? v pohode. Ne. Máš to v pohode. Za 100 od Poláku mám mikrofon. Zajímavý. No asi. A na Facebooku ty vole ich má 10. Peter Cass, ten by mohl mať VIP. Hej, že Peter Cass. Ty by si mohl Maravane? mať 2 VIP účty. Já myslím, že takhle to nechám asi. Teď půjdem s tebou natáčet Minecraft. Cože? Teď půjdem s Maravanem Jo, jo. natáčet. To gamer? Je. Najprv nám tam hodí Nejsem youtuber. ale gamer. Kecáš. Gamere. Jo. No, jasný. Marve? Já si teďka sunu mikrofon malinko. Co na to říkáte? V pohodě. Marve to je o... Pohoda. o. Je to Ama gamer. chat. Je to gamer. No ne, jak se asi. jmenuje. To je gamer, vole. A co takhle? Aha, Tak a má vezmu Slovensku mě. vole v lajku. Hej Gamere, dáš mi VIP na SGčka? Ne. Vlastně asi môžem tiež hodiť tu v Maďarsku. Tak. Hej Gamere, já vím jak vypadáš. Ty vole, insane. Jo. Já tě popíšu, chceš? Marve, tak si to asi, tu asi Já jsem VIP tě viděl nevím. v Rabičku, tam byl Jirka Král, Marvex a pak fotka Gamera. Já už nevím, komu Prdela. napsat. Tady nikdo Já nic napíšem nemá. Pampelovi, čekaj. A jsem jen na tom Já už jsem spíku a psal. něco ještě řeším na netu, hele. Pampelovi už Něco nepíšu. důležitého. Hrajeme čarovňák, tak ty by to mohli mít, ne? Určitě. To byla nějaká free roomka, ne? A it's sufficient permission. Gamer, počujem. Gamere, Napísal som Pampelovi, tak uvidíme. A pochybujem, že on bude mať 2 účty. bude Možná nový jeden video mám. s Gogem. Asi za 3 dny, hele, já nevím, to je Že borci si tu idú iné, kámo. A koho se máme ptát? Peter Cassi, potrebujeme 2 VIP účty. Budete hodný. Jsem předtím musel, jsem byl v babičky, tam mě zase zdržela. Hej, vyhrajete nebo něco? Čau, Altere. Hej, vyhrajete nebo něco? Něco. Že, nemáš to? Nemáš náhodou nejaký VIP účet na SGčka? Já nejsem gamer. Ne. Ty, vole. To se neptej na VIP, rovnou jsou jako VIP. Jo no, nehrám meco. Ty vole. Každý prestal hrať meco. Vidíš Marve, prečo som to ja znova zapínal? Som mal hrať CS ďalej. Hej, Gamere, pojď na to. Na UHC. Marve. No počkej, možná mám 2 účty. Čo, od koho? Jsem si tě nevšiml. Tady Mr. Cory mi jeden posílá, počkej. To. Jo, The Cory. Jo, to je ten, čo povedal, že jo, fake, jo. No, tak dobre. Pičo. Tak to je na ban, no. A ešte sranda, že to posil gamer. No. Tak Tak to
To bych si zase ještě udělal znovu. Pomůžete mi, já jsem si vzal kiky. Čo ti drbe, to je čo za autistu, musel 40 kilového. Trošku přiteplený. To je jiná řeč. Tak asi ho môžem. Dobre, čakaj, kde to je, jo, mute klient. Čo ti drbe, to je čo za autistu? Dává ti babka prachy. Jo, a ešte aj toho Máro, jo. Jak se jmenuje? Jsi přiteplený. Já jsem v pohodě. Dává ti babka prachy. Jo, Peterka, si napíš mi toto na ten druhý účet, ty mi píšeš na Android a napíš mi to na tento tu. Čau. Ja som si ešte všimol na telefóne, že si má polku. Máš?